Tak omlouvám se za vypnutý mikrofon a vlastně jenom tak zhrnutí. Tohle je talk, já bych to nazval česky co by kdyby, kde budu prezentovat nějaké scénáře pro rok 2025, kdyby jsme ideálně chtěli nahradit současný Leap 15 něčím novějším. Jmenuji se Luboš Kocman, jsem release manager pro OpenCZ Leap a OpenCZ Leap Micro a dělám pro SUZE vzdáleně tady z Mikulova. Jo, to je de facto to, co se řeklo, když byl ten mic vyplý. Kolega Maxlin, který mi dělá release engineera, na Leapu i Leap Micro, no Leap Micro si většinou řeším sám, takže spíš na Leapu, tak je v Tajvanu a není tady dneska. Tohle je třetí revize tohohle talku, první byla na OpenCZ konferenci, velmi zajímavá diskuze, když si to vyhledáte na YouTube, byla asi delší než ten talk samotný a hodně jsme řešili Agamu. A jo, takže tady budou aktualizované data pro rok 2025, protože se nám release Alpu trošku posunul. Takže vlastně bavíme se o Leapu 16 a nevím, jestli všichni ví, co je to Leap, ale je tady někdo, kdo neví, co je to OpenCZ Leap? Aspoň jeden člověk. Super, super. Tak jo, tak OpenCZ Leap je vlastně naše komunitní distribuce, která je postavená nad binárními soubory ze SUZE Linux Enterprise, což je vlastně komerčně podporovaná distribuce ze SUZE. Jsme postaveni nad serverem, nebo možná spíš Workstation Extension, čem máme i ty desktopové balíčky a tak. A vlastně vydáváme Leap co 12 měsíců a Leap je vždycky podporovaný 18 měsíců. Takže máte vlastně mezi dvouma releasema půl roku na to, abyste zmigrovali na novější verzi. Tak a zhruba od verze 15.3 už nejsme postaveni nad zdrojákama ze SLESu, které se rebuildovaly, ale vyloženě vezmeme binárky tak, jak jsou ve SLESu. Některé nahradíme, většinou branding, je to asi 250 balíků. Přidáme k tomu strašně moc komunitních balíků, asi 8000, když se bavíme jako SRPM, ne jednotlivé balíčka SRPMek, tak asi 8 tisíc těm 4 tisícům ze SLESu a to je vlastně Leap. Jo? A tyhle komunitní balíčky jsou na SLESu dostupné zase přes modul, kterému říkáme Package Up, který je zase Leap minus vlastně to jádro ze SLESu. Tak a 15.5 byla vydaná vlastně v červnu, cca jak byla OpenCZ konference, 15.6 má být vydaná, na které teď děláme, tak má být vydaná příští rok zase stejnou dobu. Ten schedule se de facto nemění, zase přelom května června. A vlastně Leap je naše nejstahovanější distribuce. Myslím si, že je to fakt jako o polovinu downloadu víc než Tumbleweed, když jsme se dívali na metriky. Tady ta zmínka, že byste se mohli podívat na tu předchozí variantu téhle prezentace, ale zase tam se počítají s tím, že AL bude vydaný tak nějak tenhle rok a tak dále. A což se hodně změnilo, ale ta diskuze je pořád relevantní, protože jsme se bavili o instalátoru a počtu distribucí a podobně. Tak a jo, tady vidíte ty download čísla, jo? Když se podíváme, 15.4, tohle, jo, starší varianta, ještě 15.5 nebyla out, protože to je z OSI, ale de facto ta fialová, on to asi nepůjde vidět, ale prostě je to řádově úplně někde jinde než Tumbleweed, jako fakt, já si myslím, že tam to bylo, no na tom dataprojektu se to nedá, až tak můžu vyčíst. A hlavně ty barvy nedávám, já jsem trošku, nechci říct barvoslepý, jo, ale prostě. Vždycky ta adaptace samozřejmě je vyšší, když je EOL té předchozí verze, takže kdybychom se dívali ve schedule, tak jestli vyšla v červnu, v prosinci bývá většinou EOL té předchozí verze, tak tam většinou bývá náskok na ten Leap o hodně větší. Ale prostě řekněme o nějakých 50% víc. Jo. A tak, přehled distribucí, a to je ten základní problém. Já mám taky pocit, že máme jako těch distribucí až tak možná víc, než je zdrávo. Jo. Já myslím, že to je obecně pocit, ale ono to má své důvody a jsou tam různé jako důvody, proč ti distribuci vzniká tolik, já je můžu zhrnout tak nějak obecně. Ale já bych chtěl jako ten počet snížit a spíš to řešit přes use case, než na to, že máme třeba dvě, tři distribuce, co řeší tu stejnou věc. Takže o tom bude hodně ta diskuze a bude vlastně zaměřená i na to, co SUZE plánuje a jak my jako komunita na to chceme vlastně odpovědět, jakou verzi toho, protože vždycky máme nějaké jedna ku jedné, když je nějaký SLES, tak je k tomu nějaká free varianta, jo, komunitní, což je ten Leap. Když je vlastně SLEE Micro, tak je komunitní varianta Leap Micro. A ono těch produktů má přibýt, tak možná některé nemusíme mirorovat, pokud třeba jako řeší stejný problém, který už jsme vyřešili v jiné distribuci. Takže tohle je to, co máme teď venku. 15.6 je teď momentálně v alfě, takže tady je pořád 15.5. Jak říkáme, to hybridní distribuce, část ze SLESu, jako binárky, část komunitních balíčků. Od té doby, co jsme tuhle změnu udělali, že už nerebuildujeme zdrojáky, ale fakt děláme SLES plus balíčky, tak nám jako ta
popularita docela prudce vzrostla taky kvůli tomu, že se oznámil jako end of life prostě Centosu 7 a lidé začali hledat alternativy a Leap je vlastně další komerční nějaká nebo distribuce postavená na nějakou enterprise distribucí, takže se ani nedivím. Takže to je jeden z důvodů té popularity, ale jinak, jinak pořád jakože si myslím, že primárně, kdybyste se mě zeptali, jaká část těch userů jsou ty serverový versus ty z workstation, tak myslím si, že je to pořád domena víc workstation než, než servery. Myslím si, že je tam takový 60-70% budou pořád workstation. A, tak, když byste udělali pomyslnou čáru takhle, tak všechno na tuhle stranu, nalevo, pro mě je rolling, to znamená, že to nemá fixní schedule. Udělá se nový build, vydá se, hotovo. To je vlastně nový build té distribuce, na ten upgradeujete. Nemusíte čekat půl roku na, na nějaké větší změny, prostě jak to přijde, otestuje, jestli to funguje, to, tak se to vydá. A všechno vlastně tady vlevo, co znamená Leap Micro Leap, tak jsou distribuce, co mají fixní schedule. Leap Micro se vydává co 6 měsíců, je postavené nad vlastně stejným CodeStreamem, to znamená SLES 15 balíčky, jako Leap. Je to zajímavý, protože vlastně některé věci, které SLESu vyjdou až v té další verzi, tak v Leap Micro už jsou. Jakože je to zajímavě řešené, to vydávání updateů. Samozřejmě to není, že by to bylo méně otestované za ten půl rok, ale to je, že ta feature je ready a může se vydat. Jo? A prostě má to své důvody. Samozřejmě audience pro tohle jsou primárně hosti, co jenom běží kontejnery. Takže, takže prostě vydávat relativně malou distribuci, co 6 měsíců je docela v pohodě. Vydávat Leap s tím počtem feature, co děláme, co 6 měsíců by byla trošku challenge. A máme tady slow roll, což já to momentálně nevedu jako distribuce. Slow roll je, anglicky by to bylo effort, nebo nějaká, nějaký prostě, nějaká, nějaký projekt, který vede Bernhard Wiedermann. A je to pokus vlastně nabídnout alternativu k Tumbleweedu, která je lehce pomalejší. Že se pozdrží Tumbleweed, že? Tam máte vlastně, můžete mít až 7 buildů, někdy i 8, už jsem viděl 2 buildy za den, 7 buildů týdně, hodně se to mění a občas, když se vyvíjí některé balíčky, tak člověk udělá submit request, lidi si to nainstalují, nefunguje mi to, druhý den to opraví, zase nějaký issue, třetí den to opraví a už se to skytne jakože v třech buildech a ti lidi vlastně jsou, musí projít, nebo všichni uživatelé musí projít tady tím kolečkem. A možná by bylo zajímavější třeba, kdyby jenom ti lidi, co fakt chcou, to latest, greatest si tím prošli a měli byste potom odnož, a kde vlastně ten člověk dostane až třeba ten balíček po nějakém týdnu, až se to trošku ustálí a už tam nejsou na něj každý den submit requesty. A myslím si, že to je taková velká motivace za tím slow rollem, že pořád je to rolling, třeba nebude vycházet tak často, ale ty updaty jsou nějak pogrupované podle toho, jestli ten balíček pořád dostává nějaké změny, třeba za ten daný týden. Je to takový prototyp, ne celé se to builduje, můžete si z ní třeba, pokud máte tam mluvit repozitáře na slow-roll, můžete to začít používat, ale pro mě je to zatím jenom alternativní rychlost vydávání těch stejných updateů, co budou v Tumbleweedu. Jenom abyste to tak nějak vnímali. No, já osobně to nevidím jako separátní distribuci, spíš jako, že si zvolíte jiné repozitáře, které mají trošku jinou kadenci, kdy ty stejné updaty dostanete, jako by byly v Tumbleweedu. Tak MicroOS Aeon Kalpa. To je velmi zajímavá věc. Vlastně MicroOS je taky container host, stejně jako Leap Micro. Leap Micro vlastně z něho vzešlo. Je to de facto speciální image Tumbleweedu, který má povolené transakční updaty, nemůžete si ho ani nainstalovat bez transakčních updateů. To znamená, že používáme BTRFS, má tedy důlný root file systém a jakákoliv změna do toho root file systému musí proběhnout přes nový snapshot. My na to používáme tool transactional update, takže si uděláte nový snapshot, do toho uděláte změny a abyste ty změny viděli, tak musíte udělat reboot. Samozřejmě nabízí alternativy, můžete používat DistroBox, kontejner, do kterého si instalujete nějaké balíčky, co používáte na vývoj, nemusíte rebootovat, máte je hnedka. A nebo prostě to deploynout jako kontejner, nebo třeba user site a Flatpak, pokud používáte Aeon nebo Kalpa, což jsou desktopové odnoše toho MicroOS, které jsou momentálně vedené jako zvlášť distribuce, protože tam byl trošku problém, řekněme tomu, v readiness GNOME versus KDE. Máme víc lidí, kteří se věnují tomu GNOME, proto vypadá trošku, že je to poladěnější. A někteří lidé pořád říkají, že KDE varianta toho MicroOS je spíš v alfa stavu, tak proto se nějak rozhodlo je oddělit, což je důvod, proč de facto mi z té jedné bubliny najednou vznikly dvě další. Nevím, jestli je to úplně šťastné. Ale je to pořád stejné, kdybyste v instalátoru vybrali, chci si nestát GNOME nebo KDE, ale prostě je to posunuté na úroveň distribuce. No, máte jeden image jenom s GNOME nebo jeden image jenom s KDEčkem. Tak. A jo, a Tumbleweed je vlastně naše, cokoliv, co se zobrazí v Leapu, v Leap Micro,
ve slow rollu v MicroS, tak vždycky jde do Tumbleweed. Do Tumbleweed je naše hlavní rolling distribuce, ze které vlastně všichni ostatní potom berou, jako kdyby ty zdroje máme v SUSE Factory First, vlastně Tumbleweed je, to znamená, že se všechno pošle do těch devel projektů a Tumbleweed je de facto, když byste nad tím udělali nějaké QA a zastavili publikování, dokud se nepořeší nějaké issues, tak aby procházely testy, tak vlastně to je Tumbleweed. Je to QA potom, co to přistane v té naší factory vlastně v development projektech. A což je třeba změna oproti Rohaidu na Fedoře, kde nenutně tam to musí projít, já nevím, 10 000 testy. Takže tak. A vlastně Leap a Tumbleweed by byly nejstahovanější distribuce. MicroS je pro ty, co mají rádi experimentální věci, mají rádi flatpacky, chcou mít read-only systém, líbí se jim ta mechanika, líbí se jim automatické updaty a slow related experiment, Leap Micro je na kontejnery. A tak. Tak a teď se pobavíme o tom, co je ALP, protože já se budu odkazovat na dalších slidech na ALP. Na OpenSUSE konferenci je 7 talků o tom, co cca ALP je. Zaměřují se na různé subsystémy toho ALPu. Pro mě je to platforma, není to distribuce. ALP je vlastně nějaký projekt. Snažíme se mít něco novějšího než SLES, možná něco jiného. A ten ALP je jako takový píseček, ze kterého si ty výsledné distribuce budou brát jednotlivé komponenty. Prostě to beru jako platformu. Původně jsem tady měl mít vlastně prezentaci o ALPu beta, která měla být teďkom na podzim, ale byla posunutá vlastně na jaro 2024, takže ten byl zrušený. A vlastně momentálně se na to díváme tak, že ALP jako vedlejší větev vedle SLESu 15, který se víc zaměřuje na kontejnery a podobně. Dolomite, který má víc, který bude na další stránce, se snaží udělat tak něco jako mezi Leap Micrem a SLESem, což bude důležité, když se budeme dívat na ten počet distribucí. A teď tady mám takový cheat sheet. To možná s tím mají problémy zaměstnanci. Vlastně neřešíme Leap, neřešíme SLES, ty jsou jasný, že ty nepotřebují codenamy, to je prostě Leap a SLES. A Leap Micro ještě teda si dokážu pamatovat, že container host. Tak a ty tady máme ALP Micro, který vlastně, no je to složité. Slim Micro 6.0 je vlastně pokračovatel Slim Micro 5, to je vlastně postav nad SLESem 15. Má to stejnou funkci, je to container host tečka, nic víc to dalšího neumí. A říkáme tomu Marble. A hint, který si máme pamatovat, je micro, takže jako M, jo. ALP micro je vlastně, my se snažíme ten produkt zařadit někde mezi tradiční server a vlastně ten container host. Mělo by to mít víc funkcionality, než jenom ten, třeba například řeknu, měli byste rozběhat netka file server, takové věci. Má to plnohodnotný installer, kolega je tady z installer týmu. Leap micro, Slim micro, to prostě zapíšete jenom image na disk, roztáhnete root partition přes celý disk a to je celé. A zapomeňte na nějaký paralelní boot s něčím jiným nebo tak. Nebo nějaký složitější konfigurace storage, to všechno musíte udělat až po instalaci. Ten ALP Micro, nebo Dolomite, jak mu říkáme, a mělo by to být verzované 1.0, nová verze, ne, máme SLES 15 a teď bude vlastně tady ty ALPové produkty budou začínat od jedničky, protože to bereme jako něco zvlášť. Tak ten by měl být někde mezi a teď náš úkol je tak nějak jako vysvětlit to těm zákazníkům, jaká je tam ta přidaná hodnota oproti Slim Micro, které vlastně bude 6.0, které bude postavené nad ALPem. Já s tím mám problém. Trošku sám chápu ty přidané hodnoty, ale je to s tím, že vlastně nemáme venku ještě betu, tak je těžké srovnávat nějakou alfu oproti distribuci, co je vyspěla, a když de facto jsou na sobě jako kdyby založené. A tak, budeme mít slate, což prostě pro nás je SAP a přes 80% tržeb, prostě jako pro firmu, tak my samozřejmě musíme mít nějaký SAP orientovaný produkt. Tam se to pamatuje jednoduše. A nejzajímavější pro mě osobně, jako lead manažera, bude Granite, což by mělo být něco jako SLES, možná se to bude jmenovat SLES 16, možná se to bude jmenovat Granite 1.0, Granite je spíš codename než produktové jméno, ale vlastně měla by to být plnohodnotná náhrada za SLES 15. A to je pro mě důležité, protože vlastně já taky hledám plnohodnotnou náhradu za Leap 15, takže něco, co je postavené nad Granitem, by pro mě dávalo největší smysl. No a pak máme produkt, který se vlastně orientuje na kontejnerové image, nevím, jestli jste slyšeli o SLESích BCI imidžích, vlastně Leapové base image se zrušily ve prospěch SLESu, protože tam package set je hrozně malý a de facto je to úplně stejné a chceme prosazovat BCI, tak tohle nebude asi pro typického uživatele, ale pokud vás zajímají BCI image, tak na to máme teda ten bazalt. Tak, můžeme se k tomu klidně vrátit, kdybyste měli otázky, ale pro mě je nejdůležitější Granite, protože je to vlastně náhrada plnohodnotná SLES 15 a je pro mě nejdůležitější momentálně Dolomite.
No, jo, Dolomite, protože to je první takový jako větší alpový produkt, který bude dostupný. A Slee Micro je pro mě důležité 6.0 z toho, že teda bude postaven nad Alpem, já ho nějak musím řešit, protože jsem zodpovědný za Leap Micro. A už vidím trošku clash tady z pohledu komunity, protože tady bude určitě paywall na straně Suze, že to bude lehce jinak menší, větší distribuce. Dokážu si představit, že pricing bude tak jiný, ale my nemáme pricing v komunitě. Tak jak já to rozliším, že? Já jsem Jasně. No. A jenom teďka jenom, abych si to představil, nechci vyrušovat distribuci. Mám si to představit, že stáhnu nějaký ISO nebo USB image, nebo co teda vlastně stahuji, když je to mikro, tak je ten image menší, nebo jak to jakoby... Jo. Zopakuju otázku, jistě. Otázka byla vlastně, co si představit po distribuci, jestli je to nějaký image, co si stáhnu, nebo něco jiného. A byla kladena otázka specificky třeba na mikro, co dostanu, když si stáhnu micro, řekněme třeba, já nevím, Leap Micro 6.0, no, řekněme Leap Micro 5.5, které je teď vydané, nebo které je dostupné. Když si stáhnete Leap Micro, a jmenuje se to micro, protože já myslím, že to jde spíš od slova microservices, než od toho, že to malé, a ten image má po 2 giga. Zapíšete a má podmena, má zipper, má transakční updaty, má btrfs, má systemd, má cockpit, to je celý. Jo, a to je ještě runtime na virtuální mašiny. Takže ta microfamily těch produktů je velmi úspěšná, což je zajímavé. Jako Slee Micro bylo, nechci říct vyprodané, v uvozovkách u softwaru to nejde, že? Ale bylo vyprodané ještě předtím, než vyšla první verze. Tam byl extrémní zájem o tady tenhle produkt i z pohledu automotivu a tak. Je to fakt malá platforma, automaticky se to updateuje. Je to dost jiné od SLESu. SLES prostě nemá tyhle feature, nebo má, ale nejsou povolené, lidi nepoužívají už z toho pohledu, jak ten SLES se používá, jak tam lidi instalují software a tak. A ta micro rodina jsou všechno immutable věci, všechno to všechno betterfest, je to read-only a je to orientované hodně na kontejnery. I ten server jako takový třeba bude spouštět, já nevím, spoustu komponent jako firewall v kontejneru, to bude izolované od systému, jo? Je to třeba fully privileged container, ale je to fakt hodně jiné než SLES. Takže když vidíte micro, už to zní něčím jako, že je to next gen a snaží se používat kontejnery třeba, já nevím, na i Neuvektor na security kontejneru v rámci instalace toho systému jako takového. Je to hodně jiné oproti SLESu. Kernel tam jsou nějaký specifický? Kernel je velká otázka. Já si myslím, že ještě ani není ustanovené, jaký bude v GAčku pro Alpi produkty kernel. To se bude asi vyvíjet, protože pořád jsme, myslím, nedodělali interlock ani. Ale jakože u Slee Micro je stejný kernel jako ve SLESu do verze 6, jo, 6 bude nad Alpem. A do verze 6 to bylo stejné jako u SLESu, Leap má absolutně stejný kernel jako SLES, úplně stejný, ty binárky jsou stejné. Jediný, co je rozdíl, je myslím preemptiveness, která se řeší jako parametr vlastně při bootu, tak ta je trošku jiná u SLESu a u Leapu. U Leapu je to více orientované na multimedia. Myslím, máme preempt voluntary, myslím, pokud se nepletu. A jo, takže to je otázka. Ano, jino. Vždycky to je image. Vždycky si stáhnete nějaký image. U Microfamily nemá moc možností, co jak ho deploynout, on se to prostě zapíše, roztáhne. U standardní distribucí dostanete plnohodnotný instalátor s nějakýma pokročenýma storage funkcionalitama atd. Jo? A tohle jsou fakt jenom container image, které se deployují. Tohle není instalovatelná věc. A tak. Varianta 2024, po prvním vydání Suze Alpu, teď to šiflo do 2025, tady jsem to nezaktualizoval, tak i to Leap Micro už bude možná novější, takže my budeme vydávat příští rok Leap 15.6. Pravo to zůstává stejné, tam byl být MicroOS, ty jsou rolling, ty schedule nějak neovlivňuje, tak a už tady máme nějaké nové distribuce. Máme tady jako Leap Micro 6.0, což je vlastně to Leap Micro 6, nebo rebrand, A ten by měl běhat kontejnery. Prostě tak je to myšlené. Měl jsem o tom teďkom talk. Ta 5.5 vlastně bude dělat to stejné, co ta 6. Akorát 6. bude mít novější kernel, vzdaný z Alpu. Ten je trošku novější než na Leapu 15 nebo SLESu 15, nebo plánuje si být novější. Tady máme ten Alp Dolomite, což má být ten hybrid něco mezi Leap Microm a tradičním serverem, bez desktopu, to je důležité. Že ten Alp momentálně do toho Granitu vlastně nemá vůbec desktop, což mě dělá pár problémů. Jako release manažeru pro Leap, který má samozřejmě desktop a potřebuje to nad něčím postavit. A Leap Micro 6.0 nahradí tak nějak ten Leap Micro 5.6, oni budou chvíličku žít vedle sebe, ale jak se vydá 6.1, tak 5.6 ukončíme. Tam já nechci podporovat dvě stejné verze, starší a novější paralelně, prostě vezmeme to novější, hotovo. A mám další problém, mám tady problém s tím, že pro mě jako uživatele, co chci běhat kontejnery na nějaké mašině a netrápí mě, jestli má giga a půl, nebo giga na disku,
nebo třeba 5. Pořád je to relativně malá věc, pořád má container runtime a má tam možná nějaké workloads, které já možná nepotřebuji jako komunitní uživatel. Samozřejmě v enterpriseu může být úplně něco jiného. A asi tak mě netrápí, a vlastně netrápí mě tam paywall, protože tam není žádný rozdíl v ceně pro mě. Tak já mám velký problém jako se rozhodnout, jestli opravdu chci obě dvě distribuce. Já bych si vzal tu, co má out of the box víc feature, obzvlášť, že tam není jiná cena. Takže za mě možná jako by mělo smysl spíš dělat ten Dolomite, než to Micro. Bude samozřejmě problém třeba z release cadence, tam může být jiná u tady těch dvou produktů, to jsem ještě neviděl potvrzené, že třeba jeden může vycházet co 12 měsíců, druhý co 6 měsíců. Tam už vidím velký rozdíl a třeba někdo preferuje těch 6, mně se to tam docela líbí, tak tam bych viděl rozdíl, ale jinak jako z pohledu use caseů je pro mě hodně podobný. A bez toho cenového rozdílu je to těžké. S cenovým rozdílem samozřejmě si řeknete, potřebuju ty featurey nebo nepotřebuju. A už víte, který chcete. Jo? Tady já mám problém. A Li 15.6 by měla doběhnout koncem 2025, tam by měl být end of life. A nerad bych dělal 15.7. Už jsem říkal minulý rok, že bych nerad dělal 15.6 a prostě se to udělalo, protože se posunul ALP. A tady tahle nám zmizne. Jo? Takže to je taková situace. Přibydou nám dvě distribuce, zabije se teda starší předchůdce, ten víme, že odejde. A ideálně bych chtěl mít jenom jednu z těch dvou. A ideálně bych chtěl udělat něco s tou 15.6 a mít něco novějšího. Bohužel ještě 2024 vlastně ani nemáme nic novějšího, nad čím ten líp postavit. Tak, timeline, abyste viděli nějak. A mám ten SLES 15 opravdu přesluhuje, když se podíváte, nebo i Li 15, když se podíváte, jak dlouho byl podporovaný předchůdce 42X, tak když to srovnám, jo, tak vidíte, že už relativně přesluhujeme. A už tam měla být nějaká náhrada. Bohužel není a teď musíme pořešit situaci, protože už máme stížnosti, máte moc starý Ruby. A chtěli bychom změnit defaultní systém Python a také věci. Ano, co se úplně nedělá dobře prostě v rámci toho jednoho major releaseu, protože můžete rozbít spoustu věcí. A ten fork a udělat to všechno od začátku je vždycky nejlepší řešení. Real Nový to tak řeší. Pro mě prostě nejlepší řešení, co můžete udělat. A teď se jako čeká, kdy to všechno vyjde, že? Aby jsme nad tím mohli stavit jako komunita. A to samozřejmě beru z pohledu toho člověka, co bylo ty komunitní distribuce, ne ty enterprise. Jo? Takže mám tam jistý a trošku jiný pohled, než třeba by měl komerční zákazník. Pro mě je důležité, aby to bylo k dispozici, abych já nad tím mohl vytvořit tu distribuci komunity. Protože vždycky prostě ten OpenSUSE projekt byl tak nějak vždycky založený na těch komerčních, nebo alespoň ty distribuce s tím fixním releasem na těch komerčních. Tak a spozdil se nám ALP server vlastně, to je ten Dolomite. Ten by měl být snad někdy příští rok. Beta, v marči myslím. ALP Micro. Ne, pardon. Jo, ALP Micro, jasně. No, se to teď jmenuje nově SNI Micro 6.0. Předtím to bylo ještě v době dělání prezentace ALP Micro. Rozhodli se, že to má být jako kdyby balanc nebo nějaká jednoduchá cesta, jak přemigrovat lidi z toho CodeStreamu 15 na ten nový ALP CodeStream, tak se rozhodli to pojmenovat jako SLI Micro s tím, že je to pro ty uživatele, že to budou vnímat jako menší změnu. A vidíte, že to je v budoucnosti, jo? Takže ten server mě trápí, server a potom Granite mě trápí asi nejvíc. Granite tam ani nevím, protože u Granite vám nedokážu říct. Momentálně roadmapa, co je veřejná, říká 2025, ale už se nám to tak nějak stejně všechno posouvá do 2025 a my jsme na něm ještě nezačali dělat, co vím. Takže nejsem až tak optimistický. Tak a teď se podívejme na variantu 2025, co by teda bylo. Kdyby nám vyšel Granite, tak by to bylo strašně fajn, protože bychom nad tím mohli udělat ten nový leap. Ale jak říkám, tam jsem skeptický, proto tam dávám otazník. Možná budeme muset uvařit ten leap třeba z Dolomitu a k tomu nějaké věci z Factory, kdyby se Granite opravdu hodně jako opozdil. Samozřejmě další varianta je nedělat vůbec jako žádný líp, nenahrazovat ho, což asi si myslím, že nikdo nechce a myslím si, že se ani nestane. Ale musím s takovou možností počítat taky, když tady dělám nějaké plánování. A jo, to je vlastně ideální varianta. Vyjde nám Granite, hotovo a máme na čím postavit nový líp. Tak, a jinak EOL vlastně lípu 15.6, to bych ani nemusel dělat 15.7, protože nám končí tak nějak jakože prosinec a předpokládám, kdyby byl vydaný příští rok, nebo 2025, pardon, tak by to nebylo prosinec. To by bylo většinou ty nové produkty chodí tak nějak, jak začíná nový finanční rok, což je pro nás listopad. Tak vím, že by tam byl nějaký overlap, kdy ti lidi můžou přemigrovat. Asi by nebyl až tak dlouhý. Možná bychom ho mohli prodloužit u té 15.6, pardon, mohli bychom to třeba prodloužit, já nevím, do června nebo tak. To není až takový problém. Stačí se pobavit s maintenance týmem. A dokázali bychom neudělat 15.7 a přejít na tohle.
za mě by to byla hodně dobrá varianta. To je takový hodně pozitivní a optimistický řešení. Měli bychom desktop, protože Granite by měl mít v sobě desktop, to je ta náhrada za SLES. Tam už se s tím počítá. Měli bychom Dolomite a Leap Micro, možná bych z nich chtěl mít teda jenom jeden. A už se nám ten počet distribucí snižuje a to by byla ideální situace. Například tady tyhle dva, tohle vyškrtnout a nechat zbytek. Jo? Tak, varianta dvě. To je ta varianta, že bychom museli udělat něco například, já jsem to tady pojmenoval, no, za mě je to asi stejný, ale bylo to myšlené tak, že by se tam udělal ten hybrid vlastně ne z Granitu, ale z Dolomitu spíš. Protože by třeba ten Granite nemusel být. Za mě je to složité, to má spoustu problémů s tím, že když stavíte distribuci postavenou nad jinou distribucí a teď k ní máte dát celý desktop stack, GNOME opravdu ty typické distribuce se vydávají 6 nebo 12 měsíců, tak vy v rámci těch 6 nebo 12 měsíců nechcete vyměnit GNOME za kompletně novou verzi. Chcete backportovat fixy, tak vlastně tady nemáte s kam backportovat. To znamená, že někdo by musel řešit downstream factory a už se dostáváme do docela velkého problému. To je náročné časově a ne uživatelé nebo kontributři z komunity to jako nemusí úplně chtít. Oni vám můžou říct, no já to nechci dělat, ve factory je to opravené, tak tam vem tu novější verzi. Já říkám, ale já nemůžu lidem v rámci nějakého toho fixního releaseu prostě změnit kompletní GNOME. Takže tam se začínáme dostávat do jiných problémů. Jo? Řešení třeba bylo, řekněme, že bychom brali, já nevím, GNOME balíčky z FedHubu například, tam už je to také pozvolnější, nemuseli by být také věci, ale nad tím bychom potom třeba měli problém, kdyby nakonec Granite vyšel třeba o rok později, tak jako se do toho Granitu dostat, protože bychom udělali koncepčně něco úplně jiného. Tak, to je ten můj remark, co jsem říkal, že je Alt Micro Slim Micro 6.0 a ten Dolomite, že jsou vlastně z pohledu uživatele hodně stejné. To už bych znova neopakoval. A za mě je to ten use case, není tam paywall. A pro mě je to jenom další distribuce, co musím řešit a matu tím uživatele. Z pohledu platícího zákazníka tam vidím samozřejmě obrovský rozdíl. Tak a teď varianta. Že bychom udělali, tady už by mělo být 15 dnů, se omlouvám, protože je to celé posunuté o rok. A máme roční release currency, takže bychom udělali 15.7 a mohli bychom čekat daily. Jo? A prostě by se čekalo, byly tady ty malé produkty, co se používají na hostování kontejnerů, by teda byly vydané. Ty víme, že budou příští rok, to už je dané. Ale mohli bychom udělat teda 15.7. A nevím, jestli to vám přepsat teď live, ale čtěte to jako 15.7. A vlastně 15.7 by nám koupila další čas, ale to jsme udělali už minulý rok a tak nějak se pořád čeká. Myslím si, že když to zopakujeme, tak to není řešení. A ta distribuce stárne. Ani ne tak z pohledu desktopu, který třeba jsme schopni refreshnout, ale spoustu. Toruby je dobrý příklad. Toruby jsme neupdateovali tak dlouho, máme tam snad 2.6 pořád, což už je hodně dávno EOL. Já chápu, že u enterprise distribucí, když je něco EOL, tak my pořád jsme schopni dávat security fixy a tak, ale prostě nad tím už jako se úplně nedobře vyvíjí. Ty služby na naší open source infrastruktuře už s tím mají problémy. Já už mám problém se nad Ruby gemy, které obsahují fixy pro takhle starou verzi Ruby. Takže prostě pro mě to není moc řešení, jenom to zastárne a budou pořád lidi migrovat více a víc na Tumbleweed, protože tam třeba bude novější software nebo novější knihovna. Problém řeší trošku Distrobox. Distrobox, nevím, jestli to znáte, Distrobox je vlastně kontejner, který si nainstalujete třeba i pod uživatelem a do něj si můžete doinstalovat, asi jste použili možná virtuálně třeba s Pythonem, kde můžete mít víc prostředí, víc různých verzí Pythonu pro daný projekt. Tohle je něco podobného, ale na úrovni vlastně celé distribuce. Tak, nebo vy to vnímáte jako shell, prostě si spustíte třeba na Leapu shell s Tumbleweedem, to používám já a tam mám nainstalované balíčky a už mě netrápí, že třeba v Leapu není tady to Ruby, protože v tom kontejneru s Tumbleweedem prostě používám poslední Ruby. A můžu mít takových kontejnerů na Leapu víc a de facto z pohledu command liney nevnímám rozdíl. Jo? Já si spustím do shellu pro tady ten projekt a mám tam to, co potřebuju a netrápí mě, jestli v Leapu to je nebo není. Tak to docela řeší některé bolístky, které jinak s Leapem bych já osobně měl. A doporučuji lidem, pokud chcou zůstat na Leapu, nemají třeba, úplně nechcou používat rolling distribuci a potřebují ten latest, greatest development environment, tak ten Distrobox to umí hezky pořešit. No, takže kdybychom udělali 15.7, tak odsuneme problém a nevyřešíme ho. Stejně budeme muset udělat nějakou novější verzi. Akorát prohloubíme problém s tím a budou uživatelé migrovat na tam Leap, což není problém, pokud zůstanou v rámci projektu, ale ubíráme tím na popularitě jinak něčemu, co lidi preferují momentálně. A next gen desktop. A my vlastně,
Když budeme dělat, když bychom dělali ten nový leap a vlastně máme Microsoft v Tumbleweedu a řekněme, že bychom udělali něco typu, že použijeme základ z Alpu, forkneme zbytek z Tumbleweedu, tak Microsoft je vlastně jeden z balíčků nebo z imageů Tumbleweedu, takže teoreticky bychom mohli dělat Microsoft desktop spin i nad tím leapem. Jo, pokud nemáte rádi rolling distribuce a preferujete nějaký ten fixní třeba jak na Leap Micro, jo, a 6-měsíční release kadenci nebo tak, tak my bychom byli schopni s tím novým Leapem udělat něco takového. A vzhledem k tomu, že Leap Micro je docela populární distribuce, i když lidi si můžou vybrat tu rolling alternativu MicroOS, tak si myslím, že by to mělo smysl taky. Tenhle můj laptop třeba běží nad MicroOS, mám vlastně celý desktop i ty LibreOffice, co vidíte, tak je používaný z FedHubu. A kdybych tam jenom změnil to leapovské jádro, za to, řekněme, z Tumbleweedu, které tohle používá, tak by to fungovalo taky. Ale zase s těma automatickýma updatama, kde se ta migrace relativně schovává uživatelům, tak je potom otázka, jestli by to lidé používali i na desktopu. Na tom serveru to chápu. Možná desktop, pokud chcete latest greatest, tak byste spíš preferovali ten MicroOS desktop, nebo Aeonix, to jmenuje dneska. Ale je to možnost, co můžeme udělat. A teď u těch variant, jestli udělat 15.7 nebo forknout, použít třeba, řekněme, ten Dolomite bez desktopu, všechno forknout z Tumbleweedu a používat relativně nový desktop nad Leapem. A všechno to vlastně končí na kapacitě. Když já nebudu mít lidi, co dokážou maintainovat balíček povídání, jakože udělat novou přebuildit Tumbleweed a vydat ho třeba s nápiskem Leap 16 je jednoduchý. Mně začne problém potom, co to vydám a bude první security issue nebo první buga a třeba v Tumbleweedu se mezi tím udělal úplně nové gnome a já teď nevím, jako, co je řešení pro ten problém. Říct maintainerovi, aby mi udělal backport nějakého patche do podstatně starší verze gnome, který třeba on už nechce ani maintainovat. A nebo vzít třeba tu novější verzi gnome a to bych úplně nerad. A vidíte, že když nebude kapacita ze strany těch kontributorů, tak mám docela jakože svázané ruky s tím, co já si můžu na úrovni té distribuce dovolit. Když bych měl víc lidí z maintenance týmu, měl bych třeba desktop tým, který mi řekne, my se ti o to postaráme, aspoň o GNOME, třeba u KDE tam moc problémy nejsou, máme aktivní lidi, dělají to ve volném čase tak či onak, protože KDE ve SLESu jako takovém není, možná nějaké Qt knihovny a zbytek se maintainuje v Leapu, tak tam se nebojím, ale u toho GNOME se docela bojím, protože jsme spolehali na ten SUSE tým, který odvedl práce, najednou by tam nebyli pro nás. A otázka je, jestli by byli ochotní jako tohle dělat pro distribuci, která možná potom bude třeba jiný gnome v tom Granitu, a oni by si vlastně vytvořili problém, který by museli maintainovat do budoucna. Takže ze mě je to kapacitní problém. A další problém je, že aktuální nejbližší release Alpu teda neobsahují desktop a Leap je pořád i z části nebo z větší části desktopová distribuce. A produkty jako Leap Micro 6.0, které jsou postaveny na developem, ty mě absolutně netrápí, protože to dokážu táhnout v jednom člověku, udělat rebuild, změnit branding, vydávat to, přeposílat updaty z Leap Micro, s Leap Micro, tenhle model distribuce, těch můžeme mít 8 a pořád se to dá třeba ve dvou lidech zvládnout. Ale tady ten celý desktop, to už je hodně práce. Samozřejmě můžete vydat něco, kde budou hnít bugy a lidi to nebudou opravovat a jednou za půl roku to přetáhneme z Tumbleweedu. To není úplně zkušenost, co bych lidem, co tak nějak očekávají, že Leap bude pořád taková ta komerční nebo enterprise distribuce, tak to úplně není ta experience, co bych jim chtěl dát, že? Takže tam je to problém. Vydání Granitu včas by nám problém pořešilo, ale já se toho bojím. A 15.7 pro mě není moc řešení, protože některé problémy budou jenom horší, například to Ruby. Na to jsme teď najali maintainera, což jsem rád, měli bychom najmout. Tak to možná budeme řešit, ale pořád i defaultní Python se nám nezmění například. A to já vidím jako problém. Tak kdyby vás zajímalo, co se děje nového, a tak nějak jste byli třeba v tom povědomí OpenSUSE nebo požadali OpenSUSE, tak máme každý týden meeting v úterý a ve čtvrtek. Je to vlastně, v úterý to máme ve 4.30, ve čtvrtek to mám v 9 večer, takže pro mě to takové, že se tam sednu, třeba si otevřu víno. A bavíme se v té skupině, jako co řešíme, řešíme tam nějaké aktuální problémy. Dělali jsme různé workshopy, sbírali informace od uživatelů, třeba jaký desktop by oni chtěli v dalším Leapu. Měli jsme workshop třeba z pohledu do dokumentace, jak udělat dokumentaci Leap. Momentálně to máme na Wiki pro OpenSUSE, ve SLESu máme documentation.suse.com. Na Alpu nebo na těch mikroproduktech používáme stejnou dokumentaci jako SUSE, což je fajn, takže máme jednotnou dokumentaci. Možná u toho nového Leapu by to šlo udělat stejně, že bychom používali tu Alpi dokumentaci. Tak takové věci my řešíme v té skupině. Je to přes Jitsi, stačí si otevřít tady ten Release Engineering Etherpad
Pardon, jo, to je release team meeting ve středu, dopotom jste taky zvaní, a ty komunitní meetingy jsou teda úterý, čtvrtek, zase je tam jiný interpret. Když to jenom vyhledáte community meeting OpenSUSE, vždycky to najdete. A v těch meeting minutes je vždycky odkaz na připojení. Jo, stačí, můžete i pasivně poslouchat, nebo se zapojit do diskuze. Čím víc lidí tam bude, tím víc názorů budeme mít, tím víc dat můžu já použít potom pro různé rozhodnutí. A už jsem to zmínil na předchozím talku a předchozím a zmíním to znova. OpenSUSE projekt a SUSE logo se nedávno změnilo. Asi tak nějak, když jsme se stali samostatnou firmou, udělali jsme trošku zase jiného chamelona. On se ten chamelon změnil asi já nejmu čtyřikrát, nebo možná i víckrát. OpenSUSE chamelon od té doby, co vznikl ten projekt, tak se vůbec nezměnil. A tak nějak už jsme to dostali jako feedback a rádi bychom to změnili. Zároveň měníme, nebo chtěli bychom trošku zaktualizovat logo pro 4 distribuce, včetně Tumbleweedu a Leapu. Protože on má třeba docela nové logo, to se nám líbí a chtěli bychom to tak nějak jako, a Leap Micro má taky nové logo, chtěli bychom to tak nějak mít v podobném designu. Takže do 22. přijímáme návrhy na nové logo. Když se podíváte na ten Wikilink dole nebo napíšete OpenSUSE logo contest, tak se můžete zapojit. Vítěz dostane velký mystery box, kde bude nějaký OpenSUSE kustav, předpokládám, že je velký plišák. Takže jestli máte třeba doma děti, nebo jestli vás a baví design a prostě malba třeba, nebo vy, jestli vás baví design, tak klidně tam něco pošlete. Máme tam asi 20 nebo 30 návrhů teďkon. A snad vybereme ty nejlepší. A to bude asi všechno. A já bych teď měl nějaký, jestli vy máte otázky, třeba něco bylo úplně nesrozumitelné. Klidně se ptejte, jakože já potřebuji, aby vy jste tak nějak věděli, jakože budeme dělat nový Leap. A že tam máme nějaký ALP a ten teď teda ještě není venku ani beta, ale chtěli bychom tak nějak všechny naše budoucí produkty už podstavit nad tím novým ALPem, nad tou platformou. A tak nějak jako třeba, jestli vás něco znepokojí jako OpenSUSE uživatelé, nebo třeba vidíte problém s tím množstvím distribucí. Já třeba vidím problém s tím množstvím distribucí a mě to trápí a rád bych trošku, jsem si říkal, že třeba Agama má takový live CD, kde si to nabootujete a ona vám ukáže všechny možné distribuce a stáhnete vlastně jeden image a z toho si potom můžete nainstalovat cokoliv. Za mě je to super věc. I když se mi zase na druhou stranu líbí self-install, který mě zapíše to Leap Micro nebo Leap Micro na disk za 2 minuty a už můžu prostě spouštět kontejnery, tak tady ten jeden installer by mě řešil download stránku, že budu mít jednu položku nebo per architekturu, řekněme. Takže znamená, nevím, možná to zní blbě na S390X mít a Gamma Live CD, ale Intel ARM si dokážu představit dobře. Máme. Jo? Ty jo, dobře. Dostali jsme ale máme. A je to zvláštní, tam bych to nečekal. Tam ten self-install mě jako sedí víc, myslím. Ale jo, no. Takže tohle se mi líbí, protože to zredukuje to množství distribucí, že uživatel si musí v prvním kroku vybrat jednu z 6, nebo ze 4 momentálně na stránkách. Když dám get.org, kolik jich tam máme. No plus beta, že? Plus beta, takže... Teď musíme ještě pořešit věti z tohohle. Dobré. Tak, přesunu tam browser. Hop. Jo. No jasně, že jo, máme 1, 2, 3, 4 a tohle je 15.6 alfa, pardon. Tak a to pořád počítám jako jednu položku s tím, že používáte nějakou testovací distribuci. A najednou mě tam přibude vedle Leap Micro 5.5 a Leap Micro 6, což bude postavené nad Alpem a pak ještě by tam byl ten Alp Dolnomaj, což už mě to prodlouží někam sem. A teď ještě to Leap Micro 6.0 bude mít taky jako ze začátku alfu. Dobré, že jakmile ho vydám, tak ta beta ikonka se promění na tu 6, takže to je vlastně, to bude v tu jednu dobu jenom jeden, jenomže po tom vydání se hned udělá 6.1, takže mě stejně přibude další. A tím snad zabiju 5.5, ale už se to stává složité prostě. A chtěl bych taky to dělení desktop server, už tam začínáme mít kontejnery, versus tradiční server versus desktop, už to začíná být trošku složitější vykomunikovat uživateli vlastně, co má použít. Já jsem velký fan těch mikrodistribucí, sám to používám doma. Líbí se mi, že se o to nemusím starat, že to prostě funguje. Když si něco stane, dostanu e-mail, až potom třeba jednou za 3-4 měsíce se na tu mašinu přihlásím. Ona má vyaktualizované kontejnery. Systém, když se něco pokazí, tak to spravím. Ten mail je fakt hodně pohodlný. A tam byl víc chápu, prostě to je ta naše latest greatest. Ale trošku se bojím, že to začne být mnohem složitější a vlastně fragmentujeme akorát uživatelskou základnu. No. Jo, díky. Takže jaké máte otázky? Nic? Proč vlastně přibylo to Leap Micro? Nedávno byl jenom Micro. Jo, no. Já si myslím, že tak vlastně...
Jo, proč přibylo tolik mikrodistribucí? Dřív bylo jenom micro S a hotovo. No, golem vlastně všech tady těch, že jo, Richard, když vytvářel micro S, tak byl součástí něčemu, čemu se říkalo, tyjo, ty nejme si se jmenovali taky Early Enablement, nebo něco jako tým, který dělal prototypy, že? A micro S byl vlastně prototyp nové distribuce. Používal technologie, co jsou ve SLESu, transakční updaty jsou i ve SLESu. Myslím, že to není stát SLES 15 s transakčními updatami. A tam to nikdo nedělá. Všichni si radši zmou MicroS, protože tam je to vypilovanější. Ta integrace je tam fakt jako pohodlnější. Hlavně i ten package set po instalaci je jiný, na tom MicroS je podstatně menší než na tom SLESu. Tak vlastně to vzniklo jako prototyp a ten prototyp se líbil a pak máš produktizační fázi. Z toho prototypu se najednou udělá komerční produkt, což je to, proč vlastně jsou ze sponzory komunitu. Tam jsou nápady a když se něco povede, tak my to zproduktizujeme, že? Takže jako Leap Micro nebo Slim Micro z MicroS naprosto chápu, super krok, něco se povedlo a my jsme to začali prodávat jako nějakou komerční věc. Tak proč teď přibývají Altmicra a třeba tolik verzí? No, vlastně všechny ty komerční věci jsou podstavené nad SLESem 15. Jak Leap 15.5, tak Leap Micro 5 prostě používá ten SLESí 15-kový kernel a tak dále a tak dále. A SES 15 je tady, jestli jste viděli na začátku tu timelineu, tak ten už je tady hrozně dlouho a my prostě ho potřebujeme něčím nahradit, že? A vlastně teď jsme strávili dost času... Jo, ano, takže my jsme někde tady a tak nějak už jako doufám, že ten Leap 15, SES 15 bude podporovaný ještě dalších 20 let. Vy si zaplatíte LTSS podporu a my vám to budeme podporovat dalších 20 let, to je v pohodě. Ale u té komunitní distribuce já tak nějak čekám, že bude nahrazené něčím novým. Vzhledem k tomu, že ta prototypovací fáze začala někde, tady je to vydání, jo, ale my na tom děláme, já nevím, už je to nějakou dobu dvě poslední OpenSUSE konference, takže dva roky zpátky už ten Alpi je žhavé téma. A většinou, když se na něčem začne dělat, tak v rámci jednoho release cyclu se vydá nějaká beta nebo to, ale tady se to prodlužuje. A myslím si, že je to hlavně scope toho produktu, protože micro máme, to je definované dobře, i to micro 6, Slim micro 6 vyjde prostě si myslím relativně s minimálním zpožděním celá půl roku, to je ještě v pohodě, ale myslím si, že řešíme teď scoping toho serveru a to není jasný. My potřebujeme, když chceme mít nějakou prozatímní náhradu vlastně pro něco novějšího než SLES 15, tak chceme tomu uživateli něco nabídnout a potřebujeme, aby to bylo dost odlišné od toho micra. A myslím si, že hlavní úkol, co teď má náš product management, je nadefinovat scope toho produktu, aby ten produkt dával smysl i po tom, co vyjde ten granát. Aby prostě, protože my budeme mít tři distribuce placené, vlastně dvě z toho budou container hosty, ten jeden bude takový hybrid a potom jako nějaká plnohodnotná distribuce. A myslím si, že největší zpoždění a důvod, proč toho teď vzniká tolik, je ten nejasný scope. No. Vlastně já nevím, jestli nějaká jiná komerční firma dělá podobný ty distribuce, který je takhle jako orientovaný na ten container runtime a snaží se udělat zase něco jiného trošku. Ale my s tím momentálně, myslím si, že jsme jediní, kdo to dělají a momentálně nám to klade docela potíže. Jako forknout znovu factory, udělat nějaký SLES 16 by bylo rozhodně méně práce, než nadefinovat tady nějaké nové produkty, co se snaží být něco jiného, než to, co jsme doposud měli. A to je podle mě i ten důvod, jako kdyby toho, proč je teď tolik, že tam je nejasný scope a myslím si, že by se to mělo brzo vyřešit. Jo, já si myslím, z pohledu komunity chápu tu mikrověc, chápu tradiční distribuci a najednou bude ještě něco mezi tím. No. A bez paywall si myslím, že pro mě mají smysl jenom ty dvě varianty. Ale možná zákazník chce něco jiného. Já zákaznické data nevidím, nemám k ním přístup, takže to nedokážu říct. Ještě nějaké otázky? Ne? Super, tak jo, tak moc děkuji a budu na stánku, kdybyste měli nějaké další dotazy.